Ahoj, Freaks, tady vás Defi u 11. části Let's Play na hru 24 u ekobydlení. Já se omlouvám, já mám hrozně málo času v poslední době, takže jsem ráda, že jsem se dostala k natáčení Let's Play. Nicméně jo, jdeme na to. What are you doing there? Ona hraje Simoboy. Tak já jí dám, ať se jde vykoupat. Tohle jí můžeme dát. OK, ona tady má nějaký věci. Tak to by mohla recyklovat. Tohle si prostě vůbec nepotřebujeme. A ty si udělala co? You did what? Nic. Already. Takhle to zalijeme, ona zalije snad v obě. Ona zalije všechno. Ani přišlo, že tady jsou nějaký plody, tak mám asi nějaký haldy. Tady jsou plody, to prodáme všechno, to nebudeme to. Postarej se jí trošku o farmičku. A půjdeš fabrikovat, děvče. Nevím, jestli je to furt rozbitý, ale prostě musíte fabrikovat s tím barvivem, jinak jí to nepřidá prostě. To, co bychom potřebovali tady. Máme 2517. OK, tak to jsme si teda moc nevydělali. Ona se mazlí s tím hmyzem. What are you doing here? Go away! Nepozvat dovnitř! No! Oh my gosh, I don't want him! Go away! Go away! Ty tady vůbec nebydlíš! Já se podívám. Pojďte, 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 pojďte. Můžu jí vyprávět veselou historku. Oh my gosh, já jsem si tam nechala Slice of Life. Takže ona bude mít periodu asi. A dejte mi vědět, jestli to tam chcete, abych to tam měla. A případně to v další části vypnu, aby nás to nějakým způsobem nerozrušovalo. Ale teď se mi to prostě nechce. Ty opr... Já nevím, pro co hlasujem, Freaks. Aj. O čem hlasujem? My hlasujeme o tom spotřebičem? Produkce... Cože? Toto má nejvíc. No, takže produkce čisté energie máme, jo. Takže ji zkusíme přesvědčit. O produkci čisté energie. Ono to asi ani nemá jako smysl, protože už to je jasně vyhraný, podle mě. Tak, teď se podíváme. Máme 16 hlasů. That's great. Hele, nebyl jsi pozvaný dovnitř. Na co čumíš? Na vaření. Enjoy it. Oh my gosh. Like, Freaks. Já si to jdu asi dát pryč. Opravdu si chci věnovat hře a ne tady řešit Slice of Life. Je to sice jako úplně skvělý, ale prostě nezačala jsem... Jděte do háje, upíři! Nezačala jsem s tím, takže v tom nebudu ani nějak pokračovat. Tak. Nějaký stres upíru or what? A ty máš kde tutu? Fabrikuj, děvče.
A ani prostě nezačala, nebo já nevím. Jako fakt se bavíš s upírem? A jako seš úplně v pohodě? On si najde prostě kamaráda. Upíra. OK, máme fabrikováno. Za 600, that's great. What the hell is wrong? Tři z pěti. A ještě, prosím. Nakoupíme ti to bílý. Bělavé barvivo. Svátek byl strašný, whatever. I don't mind. Už bych měl opravdu jít, to bys teda opravdu měl. We don't like you. A co jsem vám ještě chtěla říct, je to důležitá věc, budete to mít v popisku pod videem, je, že mám teď merch, který byl v minulosti a zase je k mání, takže tam je prostě potřeba, aby se 10 lidí objednalo to tričko nebo mikinu nebo tašku s tím, že pak teprve až to těch 10 lidí si objedná, tak se to bude realizovat. Pokud se to nezrealizuje, tak vám vrátí peníze. Ale chybí tam asi 3 lidi na to, aby se to zrealizovalo, tak by byla docela smutná, kdyby se to nezrealizovalo, těch 7 lidí jakoby by prostě se na to těšilo, ono by to prostě nevyšlo, tak kdo může, ať se tam mrkne, je to teda v popisku pod videem, jsou na to ještě asi 3 dny a jas. Hele, tak počkej, já chci, aby udělal něco extra. Čtvrtá úroveň dovednosti atletika. Wow, ok. What about you? Ty bys mohla vstávat. Co ty potřebuješ? Tohle je úplně absurdní! To nejde! To nejde! Co ty cvrčci? A co ty tady děláš? Můžu mi to vysvětlit? I don't like it. A udělala to teda? Neudělala prostě, what the hell. I hate it. Oh, tady se někde asi počůra. Můžeš si počůrat tam? Můžeš tam nořit pro přísady. Nož se pro poklad. Třeba tam najdem zase něco pěkného. A you. Ty pojď sem. Děláme se, co potřebuješ do práce. Dostali jsme 5. Ty bys měla jako povýšit, ale jdeš až za 2 dny. 2 dny. Máme tady něco? Počkej, hele. Hele. Sklidit vše. Dáme, budeme prodávat, když tak. Ty jsi úplně happy, že jsi něco prostě našel. Ale potřebuješ fakt rychle čůrat. Tak co máme? 2 tyhle, 5 tyhle, tyhle. Dáme doplnit. Pracovat, zahájit. Zelená zátěž. Okay. Pardon. On se prdnul, tak to mě zajímalo, co zase má. Dát rychlou sprchu. A půjdeš. A co na klavír.
Kupte si byliny. Nemluvte se mnou, já tady prodávám, god damn it! Oh my gosh, ty mě tak štvou. A okej, máme křesílko. To je pěkný, docela se mi líbí. Máme křesílko, máme 3000. A ty bys mohla ještě udělat nějakou svíčku, třeba tu hranatou a uděláme si nějakou domů. A viděla tuhle. Šalvěové zelené barvy, voděte do háje. Ty tu žluto, taká veselá. So. Come on, kupujte! A paní má bříško jak já. Tak přesně bych vypadala, kdybych... Ona je asi těhotná, ale já vypadám taky jako těhotná. Co to má s vlasama? Proč to má ten klobouk? Simínka Bianka může nyní na fabrikátoru vyrábět jedno postel. That's so cool. Nebav se s ní, prodávej. Doplnit, zahájit. Bliny! Kupte si nejvíc tady tohle. Pátá úroveň dovednosti hraní na piano. To už si myslím, že by mu mohlo jít, ne? No, že by mu to nějak šlo, to se říct teda nedá. Taková smutná písička. Still needs a torque. A ona vytvořila tu svíčku. That's so cool. Kam ji dáme? Dáme ji sem. Tak, doufám, že... Máčku, jdeme si povídat. Ona se nejde s ní povídat, když hraje. A tak se jdeme milovat. All ready. Bomba. A ty se budeš vykoupat, budeš si něco sníst. Tady už nemáme nic. Našel jsi? Máš něco v inventáři? Ne, no, ty jsi sluchátka. A jenom jestli Bianka asi, jo. Bianka půjde spát. Bianka, pojď si lehnout normálně. So, fuck you. Můžete si koupit ta ovoce, drahý. Ne, prostě ne. A o přehřátí. A můžeš se prosím tě... Ty jsi blbá, viď? Ona je blbá. Komplety. Šup, ty se převlíkni, ne? Nevím, jaký v tom tam teda může být mý vedro, ale... OK. Hele, někdo si koupil tam to. That's so cool. What the hell are you doing here, Marcus? A já se omlouvám, já to musím na chvíli přerušit, because... Můžeme pak prodávat tu moučku z těch? Musím nakrvit je. Musíme je nakrvit! Pojďte si to koupit, lidi! Moderní rozvoj. Kvůli ekošmrncovním interiérům bytových domů začaly staré obytné budovy vypadat poněkud
staře a unaveně. Proto jsme vzali zbytek veřejných financí a dali jsme ekošmrcovním vylepšením i ostatním rezidencím v Grim Square. Tím byla završena všechna naplánovaná moderní vylepšovaná financování v rámci akčního plánu sousedství moderní rozvoj v Grim Square. No není to krása? Holy! Oh my gosh! Oh my gosh! That's so cool! Oh yes! Oh yes! Ty vado, jak to město vypadalo, když jsme se stěhovali? No tak to je boží. My potřebujeme fakt jakoby na ten pozemek nějaký květiny a takhle, protože podívejte se k těm hajzům sousedům. Co je? Musím recyklovat, ti dáje. Musíš recyklovat, tak se zmi tohle na recyklaci. Ale lidi, já už jsem strašně unavená, sorry, ale... Oh, yes, that's what we wanted. Tak, zrecykluješ, pojď se na hru vyspinknout. What about you guys? Okay. Co děláte? Ne, ono je to zase rozbitý. Jesus. I hate it. Okay, bude se někdo budit, nebo... Ne. Ty si klidně můžeš vzít tohle do inventáře, když máš tu potřebu. Ty se budeš budit, pojď. Zapas věci. Doufám, že to nechytne. Vaříme si gurmánské Cezar salát, jas. Ani mě zajímalo. To nemáš. Máme tady nějakou knihovnu? Může ona udělat knihovnu? To bychom jako fakt potřebovali fabrikovat. Nope. Shit. No, abys nejel ještě rychlejš venku, blbečku. Takže počkat. Já bych potřebovala teda tu knihovnu, ale nějakou jako fakt hezkou. Mama. Nenkám. Ona má knihovnu, ok. Myslím, že jako nikdo tady... Že to nemůžu jako... Co je tohle? Logiku to určitě nebudem prodávat. Tady nikdo knihomol není. So, strašně mi vadí, že se ty knížky jako nesortují podle dovedností a takhle, jakože najít v tom něco je absurdní. Absurdní. So. Chtěla bych. Schválně jo. Bianka teda vaří. That's great. But... A co ty máš na volný noze? Ha, to bychom mohli. Ty vaříš. Ty si dáš asi jídlo. Možná, že tohle čas bude trošičku delší. But I'm so sorry. Můžete si to pustit třeba na dvakrát. Dát hloubovou sprchu. A já potřebuji koupit knihu. Kde jsou knížky? Gurmánské vaření. Jás. Bianka to má v inventáři? Ha! Jají. OK. And. Tak, co bychom mohli? Kobercovou lítost, co jsme dělali, to vlastně je za 400, za 400, za 400, mávací svíčka.
Svíčka v temnotě. Tak dáme si svíčku v temnotě. A co musím udělat? Mluvit s klientem, vytvořit pomocí výrobny svíček válcovité té svíčky 3, odeslat dokončenou práci klientovi. OK, takže budeme mluvit s klientem. OK. Fix, jako, that's fucked up. Moment. Já jsem to zkusila přesunout takhle sem, nicméně furt nevím, jestli to bude fungovat nebo ne. Ty si běž ještě lehnout. Ty pojď mluvit s tím klientem. Ne, nebude to fungovat. Jelikož prostě tam je ta... Je tam ta lávovka daná tak, že by tam jakoby neměla být. Což mě trošku mrzí. Ale nedá se nic dělat. Takže ona musí pak vyrobit ty válcovitý svíčky. Tak. What are you doing? Nezaměstnaný. Pane nezaměstnaný. Třeba byste to tady jako vymalovat. Vzít zbytky. Čurnout. Co ty tvoje byliny? Jsou OK. Aha, nakrm cvrčky. Tohle v pohodě. Ona pracuje. That's great, that's great. Uděláme ty tři. Oh, od čeho je špatně? Bianka bojuje bitvu proti vlastnímu žaludku a opravdu žalostně prohrává. Je špatně. Co ona měla? Ten salát? Kvalita je výborná. Možná jsem to tam dala, já mám testing cheats. You've got it. What are you doing? Prdíš. Skvělý. Come on, Bianca! Já vím, že ti je zle. Já nevím, to asi nepotřebuju. Objednat lajky. Boom, boom, boom. Dun, dun, dun. Vždyť lajky. Už je dobře. Vytvořit válcovou svíčku červenou, whatever, neřekli jakou. Úspěšně zdolalému. Hej, to máte v tom Slice of Life, je to úplně o něčem jiným, jo, tam to máte prostě fakt vymakaný. Ona je taky těhotná, what the hell is happening here? Zas nepovídejte si. Pojďte si koupit. Je mi koj, vá? Je mi kávě, já? Ty ta těhotná. To je úplně těhotná. Nemáme vosk. Vosk, vosk. Vosk, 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 vosk. Tu, du, du. Už vyhořela, ještě ne. Hej, come on. No, a teď poslední. Jdi do háje, ty furt otravuješ. Oh my gosh. OK. That's not even cool. Hele, počkej. Sklidiče. A ono to je dobrý. Máme zase dvě. To vydáme tohle. To potřebuješ recyklovat. Tak si nejvíce, jak vyděláme tady za tyhle. A počkat, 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 počkat. Ne!
Chiquita, this thing cheats oh stack them to shoot that what the hell I'm doing. Okay, it's off. Potřebujeme víc. Čím víc, tím líp. A zalít to nepotřebujeme. What are you doing here? Nehraj tady basket! No, tak mazej. Pardon. Máme 3 svíčky. Schváleno. Takovou práci jsme potřebovali. Dostali jsme asi 400. Ah, that's so cool, you know? A pravárenské služby. OK. Už tu není nic k vidění. Takže, já to na chvíli střihnu. A máme to tu teď konc udělaný takhle. Chtěla jsem rozdělit nějak ty sekce. A tady budeme jakoby pěstovat ty bylinky a takhle. Tady máme ještě jeden. Cvrčky tady budeme mít. A chtěla bych tady jakoby mít víc květin na sázení. S tím si prostě vůbec nevím rady, kam to mám šoupnout, ale asi bych to držela někde tady. Chtěla jsem udělat nějaký přístřešek, aby se to neničilo, ale pak se říká, že bych to fakt chtěla hodit někam do toho sklepa. Nicméně, jo, já se tady s váma asi rozloučím, doufám, že se vám ta část líbila, jestli jo, tak mi dejte palce nahoru, nebo se mi přidejte do odběru. Jestli mě ještě teda nemáte, mějte se už jasně krásně, nejkrásně, hrajte se míky a příště se. Ahoj, Frix, ahoj, I love you!